Takže ahojte všichni, mé jméno je Dinobus a já vás vítám u nového videa. Dnes tady mám pár kamarádů, mám tady Patrona, Warlorda, Klavzáka a Dakityho a společně s nima si zahrajeme Gartic Phone. Je to taková tichá pošta, trošku si zahrajeme, zabavíme se během naší online výuky, kterou teď máme. Takže No, taky jakoby teď ji speciální je nemáme, to teď pro je nás přestávka. bude. No, ty máme přestávku, přesně tak. No a takhle to uděláme. Budu rád, když dáte odběr se zvonečkem a like na tomhle videu. Hodně mi to podpoří. A ještě za začátku chci říct jednu věc. Šťastný a veselý nový rok 2022. Užijte si ho a my jdeme na to. Tak, už můžete mluvit. Tady už výborně. Můžeme mluvit. Tak. Tak hrát. Ano, už to musíme hrát. Tak, start. 3, 2, oh, yes. 1. Tak, napiš větu. Puber, tak, ježiš. A neříkejte to. Tak třeba uděláme... Tak tohle bude hodně zajímavý. A pak dejte hotovo. Myslím, že na to máte vždycky čas. Pak dejte hotovo a budete to mít. Já už to mám. Vpravo nahoře vám běží čas. Vždycky myslím 15 sekund nebo 10 sekund se vám to zazvoní. Máme všichni. Takže... Co je? A kreslíme Miki, jo? Já mám asi tvoji větu. Co z toho má být? Takže tady také nakreslíme nějaký ňapťapky. Já asi vím, od koho to je, bože můj. Ňapka, ježiš. Mamo, že počkej. Bože, já neumím ňapka, kreslet, to bude hrozný. Já neumím kreslet vůbec. Přiznám se vám taky ne, neumím moc kreslet tohle stranu. A proto... to úplně nepochopil. No teď si tam dostal nějakou větu a podle ní musíš nakreslit obrázek. No to chápu, ale já nechápu, co mám za větu. No tak to musíš tak... Co to je za větu, kámo? To je tohle za větu, ale... Tam je, aspoň jsem jí napsal dobře, hej, ta je prostě úplně divná věc, která... Ježišmarja. No to je jedno. No tak já už to asi maluju. Co jsem to tu nakreslil? To není ach jo. To. No, tak. Takhle uděláme nějaký oko. Tak. Bro, to je hrozný. Šup. Teď si tady takhle uděláme nějaký takhle, šup. Já nevím. Ježišmarja, tohle bude ještě sranda. A proto jsem na začátku říkal, že sranda to bude. Opravdu se u toho pobavíme. Protože nikdo z nás neumí kreslit. Bože můj. A já to mám. To je hrozný. Tak, já to tady jako by, že to... uděláme, šup. Ježišmarja, no já se k tomu nebudu vyjadřovat. Tufel, rozumím, že můžu. Mě zajímá, kdo dostal to moje. A co si tam napsal? Ne, mě to jedno. Já to říkat nebudu. Ježišmarja, já nestíhám. Já jsem to stihl úplně krásně, to bylo krásné dílo moje. No má taky úplně nádherný, hele, já úplně krásně jsem taky kreslíř, ale... Actually... No výborně, no, ty vogo, to by mohlo být. To by šlo. Ježišmarja, co to je? A pak na konci se to všem ukáže, jak to šlo za sebou všechno, jo? Takže... Na to se těším asi nejvíc. Tak. Jo. Teď popisuješ cenu. Co to je? Co to je? Jak to mám popsat? Tak třeba, já nevím. Sauří auto. Ne. Zezadu. Nevím, vole. Já fakt nevím, prostě. Jo, asi. Zezadu hnědé. Zadu hnědé. Takhle by to mohlo vejít. Tak. Ježišmarja, tohle bude. Asi.
Naštvaný týpek, co je nějaký za. Okay. To se třeba dobře vystihl. Tohle to se mi asi nemělo dostat do videa, ale dobrá, já to tady zkusím nějak udělat. Cenzurovat to nebudu, já to tady udělám tak, není to tady dopsaný, je to dobrý, není to tu dopsaný, tak já to nakreslím tak, aby to nějak... Hoši, mě nejde kreslit. Musíš se tam vpravo... Jo, já mám gumu, jsem chytrej, co? No, takže uděláme mu takhle nějaký bodky. Tak, teď vezmeme takhle, takhle, noha, noha. Tělo. Ježiš, to vypadá strašně, je tady nějaká guma, jo, je tady. Je tady guma. Já vím. Bože, bože, já... Tak, já nevím. Teď mu tady takhle uděláme to, o co tady jde. Aha, já jsem to špatně přečet, no to. Tak. Ne, fuj. Děkuju. Tak. Ježišmarja, co jsem to udělal? Já už to mám. No i když, můžu tomu dokreslit nějaký krásný pozadí. Wow. A to se přece... A teď tady uděláme. Tak. Ježišmarja. Z toho bude dobrý video. No to teda. Já nestíhám. A jo, už to tady zvoní. Ježiš, co to je? Co to je? Co to je? Co to je do háje? No, uvidíme. Až uvidíte to moje, tak asi... Doufám, že to nedostanu, jako hele. Přál bych se, abych to nedostal. Já si myslím, že to dostaneš. Konec času, no. Ale asi trošku vidím. Takže... Co to sakra, to je asi nějakej... Nevím. Asi... Tak, takhle nějak. Asi takhle, no. Bych řekl. No. Jen co by to mělo být. No, lepší už to nejspíš nebude. Už fakt nechci, tak. Kvěl. A teď tady budeme hezky přehrávat. Tak, jdeme na to. To bude, to dopadne hrozně. Začne se mnou, pak jde Patron, Warlord, Klapsák a Dakity. Hezky, jak jsme tady napsaní vlevo. Tak jdeme na to. Album od Dino. Dinosaurus na větvi sopky skáče na trampolíně. Jak jako na sopce, to jsem nepochopil. Žába skákající z poličky v košíku. Adame, ta Warlorde. Co to je? Skákající mimozemšťan v košíku. No. Super, další. A do mě jsi nakrucel. Růžový Patruna. Dinosaurus dávající si k snídani chleba. Já to udělal hrozný. Warlorde, co? Warlorde! On není ani v té zkusce. Vlk, no co veči na přejetou veverku. Lord, nás neposlouchá. Tak veverka. Vlk, co veči na přejetou veverku. Co to bylo? To tak vypadá. Stáhnu. Kámo, tak to si stáhnu. To jsem si stáhnu, jako. Hej, no, je Warlord, už je zpátky. No, to je jedno. No, tak teďka další. Tak další, Warlord. No, tak to jsou... povolou na triku. Ježišmarja, já... Ježiš, ne, tak Patron. Já... Gofola. To není se možná, jak je mě dostalo tady. Uberťák s gofolou v žaludku. Jo, to se ke mně dostalo. Já, koukej. Tyhatý týpek uprostřed planiny s flaškou vzad.
To není v zadku, to je v břiše. To je v žaludku. Prostřed planiny s flaškou. Co mám je? Co to mám? Až uvidíte to moje, ježiš, já se tak těším. Právě jsem napsala mega dobrou věc. Agresivní důchodce na vozíčku. Ne, to jsem dostal já. Potom, po Warlordovi. Naštvaný týpek, co má velký za. Ježiši, taky prosím tě. Co to je? Naštvaný čmelák nebo sršen? Co to je? Čmelák, jo. Ježiši, je dobrý. Ale... A teď taky si ho. Jdeme na taky to, to mě zajímá. Tlustá žirafa v autě. Ježišmarja, to jsem kreslil já. Ježišmarja. Jo, to je tady to. Co to je? Žirafa, to není dinosaurí žirafa. Auto, které je ze zádu hnědé a jede doprava. Ty bude moje, ty bude moje. To je tvojí náhodou. Prázdné. Warlord okay, to okay. Zase pokazil. Warlord to vzdává tady. Warlorde. Tlustá žirafa. No nic. No nic, tak to bude asi nejlepší, všechno. Nejlepší bylo to s tím blokem. No to bylo dobrý. No takže to bude asi všechno. Já vám děkuji, že jste dokoukali dnešní videa až do konce. Ještě budeme hrát druhou hru, ta bude u taky tyho na kanále. Odkaz na ní bude mít v popisku, nebo u mě v informacích tam máte odkaz. Takže určitě se tam k němu taky podívejte. A já se s váma asi loučím a ahoj.